na 9 a já akorát vyrážím teď natankovat a pak vyzvedávám kamarádku a jedeme na snídaní. To počasí venku nebudu komentovat, protože mi přijde, že pokaždý, když my teď jdeme spolu někam, tak prostě je venku druhý den hnusně ráno. Takže... přijela rychle domů a nachystala jsem Teuše. Převlíkla jsem se a vyrážíme do Sokolova na fotbal. Oh, už je blízko, už byla by konec sezóny. Tohle je šílený. Já doufám, že bude hezky, nemělo by pršet, takže si neberu ani nějakou šíleně teplou bundu a jenom mám, vzala jsem si culík a klasika. Černý ten svetřík, protože venku má být dneska nějakých 17 stupňů. Džíny a mám vypadané boty bílý adidasky, tak si je navleču v autě. Krásné dobré ráno a dneska máme tady ten snídanový muffin, vajíčko, slaninku a kavčo s medovým mlíkem. Jo. Tak a dneska máme neděli, já jsem podle mě včera a poslední něco natáčela, než jsem odjížděla do Sokolova, ono moc nebylo co natáčet, jako fotbal. A vlastně s Honzou jsme pak stejně ani nikam nešli, protože museli být společně v kabině. Protože to byl vlastně poslední zápas Sokolova doma v druhé lize. A chtěli jsme se něco pak s taťkou a Honzovým tátou co nejdřív vyjet na zpátek, aby jsme byli něco nejdřív doma, protože je to dvouhodinová cesta tam a na zpátek, takže jsme strávili víc hodin v autě než na fotbale. Kluci teda vyhráli 3-0, tak to bylo fajn. A přijeli jsme vlastně domů s tém a oba dva jsme padli za vlast. Protože jsme byli úplně vyřízený. Ten byl u Honzový mamky a toho asi nešetřila, ale to je dobře, protože se aspoň proběhla, viď, prdelka malá. Teď už to tady chrupká vedle mě. A dneska ráno jsme měli teda velice brzký budíček v 7 hodin, takže to bylo taky fajn. A byli jsme na procházce. Já jsem doma pak něco pouklidila, tak jako zlehka. Pustila jsem se do naší třetí místnosti, kde to je takový jako skladiště, ale mám tak půlku za sebou, no. A říkala jsem si, že radši teď vědu na ten chodov, ať pak můžu mít odpoledne takový jako pohodovější a můžu se pak když jak v klidu pustit do toho dodělávání těch věcí, no. A na chodov potřebuju kvůli tomu, že si chci zajít do DMK, tam potřebuji nějakou jenom kosmetiku, nějaký sprcháč. Potřebuji se podívat po nějakém opalováku. A pak mám v HM-ku vyhlídnutý jedny plavky, tak na ty se taky chci mrknout a po případě si je vyzkoušet, no, uvidíme. Dneska je venku krásně. To je jako oproti včerejšku, kdy bylo 15 stupňů. To prostě nechápu tady tohleto, jako v pátek je 33, pak je v sobotu 15 a dneska je podle mě tak, dneska je 20, no. A svítí tam sluníčko, trošku teda pofukuje. Ráno bylo tak jako zataženo, ale je to fajn. Když tak se omlouvám za ten randál, já ještě peru rychle, takže čekám, až mi to dopere. Jsi šprdelka, viď. Ty jsi šprdelína, která stává v 7, v neděli, tyjo, v neděli. Neděli se nestává v 7. Bun se nevšímejte, to musím ještě dát do pytlu a
takových těch vyfukovacích pytlů, jo. A já si dneska na sebe beru tady ten světle růžovoučkej overall, co mám z minulého roku z HMka, ze Zary. A je teda naprosto boží. Má takovou jako roztomilou, nevím co to je, to není mašlička, to je jen takový uzlík. Má to kapsy, v pase to má takovou gumu pohodlnou. To je snad jeden z mých neoblíbenějších overallů. Schodová, akorát jsem teď doobědvala výborný oběd, co jsem si tam koupila s sebou v Bombay Express, indická chicken tikka masala a ta jejich placka, to je prostě výborný. No a já jsem teda byla jenom v HM-ku a v DM-ku a to HM-ko mě docela zklamalo, protože ty plavky tam měly, ale jediný velikosti, co tam měly, byly 40 nebo 42. Ve všech barvách měly tam 4 barvy, tak jsem aspoň chtěla si to jakoby vyzkoušet. A všechny barvy, vlastně žlutá, taková růžová, zelená a myslím, že taková fialková. A všechny prostě byly velikosti 40 nebo 42, ať už spodek nebo vršek. A to nechápu, no, jakože, když je teď takováhle sezóna, prostě nebyly. No ale koupila jsem si něco jiného a koupila jsem si tady tenhle, nebo to není sedík, ale já jsem si řekla, že si to udělám sedík. Tady tuhle měkču. Tak mám vlastně jenom jakoby lav a je hrozně pohodlná. Je tam takový ten příjemný plišovský materiál. A pak tady ty šortky. Jsou teda high waisted. A je to vlastně taková bežovo-šedá barva. Výborný, pohodlný, už jsem si to myslela na sebe. A pak akorát v tom DM-ku jsem koupila opalovací olej 20, klasický opalovák 30, sprchovej gel, šampon na vlasy, řekla jsem, že teď vyzkouším nějaký jiný, je to obnovující šampon s rostlinným keratinem a ricinovým olejem. Jsem koupila poslední 4 věci a to je tady od toho Essie. Ona tady, ta značka, u nás hrozně dlouho nebyla. A prý je docela kvalitní, tak jsem na to zvedala. Koupila jsem si jenom ten top coat jejich a je to ten Speed. Takže by to měl být ten rychle schnoucí, jak jsem na to zvědavá. Čo prdelko. A pak jsem si koupila Cashew Desert, tak jsem na to zvědavá. Odpoledne si do toho možná dám nějaký ovoce. Tak to bylo všechno, no. Jako lidí bylo celkem dost, ale spíš byli všichni na obědě, jakože v těch, myslím, že v tom oblečení úplně to tak hrozný nebylo, ale jako toho jako mě trošku zklamalo, no, protože jsem doufala, že to seženou nebo to. No a my a naše dovolená, to je věčné téma, protože už dávno jsme měli končit, nebo kluci už měli, to je moje. No tak já mu to musím vybalit. My a dovolená, už jsme, vlastně sezona už měla končit fotbalová i v druhé lize, ale bohužel z důvodu toho Třince se to prodloužilo o nějakých 7-6 dní, protože jsem měl končit ve čtvrtek, na konci skončí, aspoň Sokolov končí v úterý, teď hrajou poslední zápas s Hradcem. No a my furt jako váháme, no, protože samozřejmě bychom asi chtěli někam odletět, ale ty lety nám úplně nevyhovují časově a datumově, protože vlastně sezona pak zase nová už začíná 27. což je vlastně od zířka do 14 dnů. A oni se nekončí až v úterý, takže ve středu. No, je to takový jako na prd. Hlavně my většinou už máme dovolenou za sebou, protože vždycky se končí ten fotbal
cca ten poslední týden v květnu, první týden v červnu a začíná se poslední, myslím, že poslední, předposlední týden v červnu se začíná zase příprava. Takže my většinou jsme na dovolení od okolo 28. května nebo 1. června. Prostě teď je, dneska je kolikátýho? 14. Ne, dneska je 12. a my jsme ještě jako nikdy nebyli, no. Takže to je takový jako zvláštní a jako cítím na sobě i tu únavu, no. Že jsem byla zvyklá, že už jsem měla tu dovču za sebou a to zatím nic a zatím moc ani jako nějak nevíme, no. Koukali jsme na Kanáry, to už je vyprodaný a vzhledem tomu, že se ten Třinec jakoby, že byl ten Třinec nakažený, byl v té karanténě, tak jsme si nechtěli nic jako zamlouvat nějak moc dlouho dopředu, protože se taky mohlo stát, že se to stane i v jiném klubu a se to posune. Takže Kanáry jsou vyprodaný, Řecko, tam jsou špatný odlety a jsme pokračili i Bulharsko, ale tam nemají úplně dobrý recenze na hotely. A co tam ještě je? A pak auto, no. Chorvatsko je daleko, nebo to se nám úplně nechce, 13-14 hodin na ty hotely, co jsme koukali my, že to je docela daleko. A my hlavně chceme jít ještě, když tak pak jít někam s Teuškem. To jsme si říkali, že jsme asi jeli na Sněžku, ale na tu polskou stranu, protože tam mají úplně nádherný hotely. A můžou tam být i pejsci, takže jsme říkali, že bychom s nimi jeli třeba na 2 noci, 3 dny. Tak někam jako do hor, blízko, protože to nějaký 2,5 hodinky jenom odsud, tak to je v klidu. A my ještě uvidíme, no. Plán je takový odjet příští čtvrtek, ale... To jo. To vám musím ukázat. Jo? Teuši. Co to bylo? To je fakt prděla. Už úplně dařit si hlavu, frajere. No, takže... Takže náš plán je odejít ve čtvrtek, no. Ještě uvidíme, kam máme pár tipů, ale... To se asi dozvíte až v dalším videu. A my možná taky, takže... My se to taky asi dozvíme až ve středu, no. My jsme prostě na tohle vždycky jezdíme, jakože když lítáme na dovolenou klasicky, tak lítáme last minute. Většinou si kupujeme zájezdy tak 5 dní dopředu. Za prvý s Honzou, s náma se to úplně nedá jakoby plánovat, protože je ta sezóna, no. Takže to je takový náročnější a ono i... Když to letíme v tom květnu, tak úplně nemáte moc destinací, kde je teplo. Jakože velký teplo a člověk si potřebuje odpočinout většinou ve velkém teplu, že jo? Nejvíc člověk si odpočine. Takže většinou máme takovou klasiku, Dubaj, kde jsme byli minulý rok. Jo, minulý rok jsme byli v Maroku poprvé, no to bylo taky krásný. A je to těžký, no. Jako, věřte mi, že lidi, co mají, prostě můžou si vzít jakoby teoreticky dovolenou, kdy chtějí. Samozřejmě v práci, jako vám to musí samozřejmě povolit, o tom nemluvím, ale jakože kdy chcou, prostě tady ta sezona je tak časově omezená, že prostě můžete jet 3 týdny nebo, no 3 týdny vlastně v létě, což znamená poslední týden v květnu, první 2 týdny v červnu a 3 týdny v zimě, což většinou, teď nevím, jak bude ta liga letos, díky tomu, že vlastně se začíná i skoro o 3 týdny později, než normálně, tak snad bude vůbec nějaký volno, ale oni podle mě to spíš má být, takže bude zkrácená zimní příprava, no. Takže je to náročný, no. Je to časově náročný a je to, nemůžete si nic plánovat, prostě to tak je, no.
A čím víc se člověk bude stresovat tím, že to nemůže naplánovat, tím víc budete ve stresu, no. Takže prostě už musím to brát tak, jak to je a zatím se nikdy nestalo, že bychom nikam neodjeli, no. A ještě musíme tady toho prdelku dát někomu na hlídání, viď? No, budeš u babiček? Budeš u babiček? No, co? To vlastně moje rodiče ho budou mít v týdnu a Honzovi rodiče ho budou pak hlídat o víkendu, aby si naši odpočinuli, protože ono se to nezdá, ale Teo je náročný. Viď? Teušku. Ale už se těším. Dneska je taky hezky. Už se těším někam vypadnout. Schválně zkuste hádat, kam jsme mohli jet. Nebo kam jsme tak asi mohli jet. Nyní se to nebudu dál zdržovat a uvidíme se zase u něčeho zajímavého. Ale teď asi půjdu stříhat to video a asi se k tomu dělám ledový kafčo. Večerní procházce předtím, než půjdeme spát. Tejo, v klidu. Ten vždycky mi přijde, že užije snad večer, nebo já to nechápu. Ten vždycky táhne, že chodíme tady snad ještě pak půl hodiny a pak přitom se máme jít jenom vyčůrat. Co? Tak ahoj, přeju vám krásný pondělí odpoledne. Já se teď akorát chystám s holkama na vejču, ale nejsem si jistá tady tou mojí členkou. Jako ono to je hrozně, nevím, jestli to vypadá jak Marfuša. Oh my god. Jako, když už ji mám, tak jsem ji chtěla jako vyzkoušet, ale nejsem si jistá, jestli to nevypadá úplně, no, ale asi nad tím nesmím tak přemýšlet. Zkusím to ještě nějak poupravit, ale uvidíme, no. A jak se znám, jak se určitě sundám. A jako už to asi začíná být takový jako furt stejný, ale prostě ty šaty jsou boží, no. Takže mám ty šaty, tu čelenku, aby to nebylo takový jenom bílý. A k tomu jsem si vzala teda bílý tenisky. A to uško tady mám, viď, prdelko. No. Ty jsi naše prdelka, vej, ty jsi teď napapal. No, ty jsi teď napapal. Tak a dneska máme středu. My se teď akorát... Zase to se mluvám, to bylo to. My se akorát s Toušem chystáme teď ven. A já si myslím, že jsem naposledy natáčela něco v pondělí. No to teď úplně moc nebylo záživný, protože jsem finišovala věci v práci, to potřebuju, protože zítra odjíždíme. A to se dozvíte v příštím vlogu, kam to bude. Tohle video ukončila, doufám, že se vám líbilo. Budu ráda, že začnete sledovat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na vlogu. Popřípadě tady na YouTube a uvidíme se brzo u dalšího videa. Ahoj!